Čauky mňouky na zemlidi, vítám vás opět u hry Fantasma Deja Vu a minule jsme se nechali zhypnotizovat a právě teďko stojíme před třema dveřma samý zády. Už se ukázalo, že to bude hodně záhadný a zajímavý díl, prostě vůbec nevíme kam co povede a jak to tam vůbec bude vypadat a co nás čeká a pro změnu to tentokrát nevíte jenom vy, a zároveň to nevím já, protože jsem říkala, že to hraju úplně naslepo. Ale řekla bych, že mám dobré zprávy ve spolek, jak se říká ve Futuramě. Až na to, že teďko jsou to fakticky dobré zprávy a není to jenom nějaká hláška, která nezaručuje opravdu dobré zprávy, že je to jenom taková nadsázka. Prostě, aby se člověk cítil líp, depa. Už se totiž pomalu, ale jistě ta Wi-Fi začíná zmotořovat. Už jsem konečně na Originu, už to funguje jakože nějak. Sice tam nebudou všechny nějaký ty balíčky, to já když tak nějak dostáhnu. Ano, dostáhnu, ne dokoupím, žádný prachy. Několik let jsem se přiživovala na něčí kartičce a kupovala jsem si z toho vlastně všechny možný hry, co jsem natáčela, nebo jsem tu náhodu dostala k Vánocům a takhle. A říkám, to už je tomu konec, takže říkám, stáhnu, když už. A říkám, aspoň budu moct tam do toho dát ty mody a stejně by nám to nemělo bránit v tom, aby jsme se pořádně pobavili. Aspoň mám čas promyslet, jak to budu vlastně celý udělat a jak jsem říkal, můžeme si tam dát ty mody. Takže jo, nebudu mluvit okolo, takže doleva, rovně, doleva a rovně pic. Jo, na to jsem se těšila. Zase lehoučky až to práskne. A tuto je fakt lehký, tuto fakt není, že by se to zdál lehký, tuto fakt je hrozně lehký. Prostě podle výřezu to tam prdáme. Jo, prdáme, že ani prdat neslyším. No, teď by se hodilo jen tak ze psiny, kdybych se uprdla, jo, tak já už tady něco prdat slyším. Aspoň by se to šiklo, teď by to nebylo tak blbý. Jako tenkrát, když jsi na základce, ty jsem to práskla. Ježišmarja, jestli se momentálně někdo dívá, a pak Ježišmarja. Tak já jsem si prostě v první lavici, ještě k čemu v první lavici jsem se uprdla. To je v pohodě, když jako sedíte vzadu, tak to nedozadu. No a když sedíte vepřu, tak to nedozadu a na celý zbytek třídy, tak by to šlo bývalo do zdi. A pak, tady něco smrdí. A já pak zrovna v tu chvíli, nebo nic, pak situace trapím. No jo, říkám, zase bych tomu vůbec nedošla. To zase došlo k tomu, jak jsem prostě říkala, že to tam prdneme a bylo. Bylo, nebylo, že muž a žena, blablabla. Jo, hluboce miloval jeden druhého a jejich štěstí měl krátkou dobu. Jasně. Ztrácela se před jeho očima. Ježiš, já to nestíhám. No. Já si myslím, že to tak nějak to hlavně vystihuje. Prostě nějaká nemoc. Jo, když je Once Upon a Time, tak mě vždycky napadne. Once Upon a Time. In the kingdom far, far away. Bylo nebylo v království za svými horami. No ještě tady začnu pouštět z toho Shreka. Ne jako pouštět, jako pouštět, ale tím, že bych začal mluvit, protože já to tam pomalu hnedle celý naspaměť. No ne hnedle, jako fakt. Jo, teďka musím hlídat. Momentálně zrovna natáčím webobejváku, poněvadž se mi nechtělo zrovna ten počítač přemístěvat. Říkám, ono je to tak pitomý, že to člověk musí mít zamknutý celou noc, protože jinak by se mu to prostě v životě nenainstalovalo. Tak jsem nechtěl už přelejzat zkrátka. Tak já musím zase hlídat na ty dveře, ať mi se zase nějaký chytrák do toho nevlítne. A depa to bylo s tou přeskou. No co pa to po mně chce? To tam mám jako prdnout. A je zase kritická situace, ať mi sem někdo nevleze. Teď mi sem nechoďte, jestli se sem chystáte jít. Teď momentálně to nejde, vezli byste mi do natáčení. Tak jo, když tak zařvu, jo. Jako šokem? Ne jako, aby mi sem někdo nevlez, ale když tak zařvu. Co to bylo? Nepadepá, brouka nemáme celýho. Tak co pa se tady válí za krám?
Jo, dobře. Tak takhle. Jak si to uvolnit, aby s tím šlo hejbat. Jo, nějak jsem to odbočila. Já jsem si takhle před videem říkala, že to zrovna řeknu. A teď jsem od toho nějak právě odbočila. Na pátek mám totiž něco fakticky připravený, jo, vnuknul se mi nápad, jenom když jsem se na něco koukal v televizi, asi v pondělí to bylo, jo, v pondělí, přesně, přesně. Nebudu vůbec říkat, o co půjde, ale naštěstí je dobrý v tom to, že k tomu vůbec nepotřebuji internet a vůbec nějaký ten ty krámy, aby mi to vůbec fachalo žádnou hru. Stačí, když to šikovně odmluvím a když mi to ještě povolí nějak jí tam dát ukázky z toho, tak to bude ještě lepší. Já jsem si takhle říkal, takhle mě to prostě úplně takzvaně osvítilo. Vnuknul se mi nápad. Jo, dvojice hmyzu. Co je horšího? Hledat dvojice, ještě dvojice hmyzu, to je ještě horší. No a tak jsem si teda řekla, tyjo, to vůbec není špatný nápad, jo. Udělej to prostě, říkám, že musím mít někde takový rezervní plán, jak jsem půlkrát říkala, kdyby se něco pokonilo. Říkám, do toho pátku se to určitě nenainstaluje. Sice nemám všechny balíky, ale pořád jich mám dost na to, aby to prostě trvalo nějakou dlouhou dobu. A to ještě nemám nainstalovanou ani celou hru ke všemu. To trvalo předtím normálně jenom 2 hodinky na úplném začátku. A teď to trvá několik hodin a furt je tam jenom 32%, tak říkám, do toho pátku to prostě určitě nebude. Tak ještě, že jsem to takhle vymyslela, řekla jsem si, nebudu to odkládat, teď mě to napadlo, udělám to hned v pátek a proč si to odolovat, kdybych zapomněla, o co vlastně jde. Tak to musím jakože nějak jakože nastudovat, když to máme takhle říct. Ne? To vypadá ta zajedno žlutá mrcha. Dobrý, dobrý, ty poslední už vidím. Nepozor, to není všechno. To je další kravina zase. Podle snů. A ještě kytky, no zase, co může být horšího. Právě proto já prostě... Nesnáším Maďary. Teda ne, že jako nesnáším Maďary, to jsem řekla blbě toho, pardon, jestli jste to nějak blbě pochopili. Já nesnáším hry, co dělali Maďaři. Takhle, aby bylo jasno, já nesnáším ty hry, ne ty lidi. Proč prostě to nemůže být udělat normálně? Že máte seznam a prostě podle toho hledáte, klasicky, jako vždycky. A oni tady musí dělat nějaký extra bušty. Všechny ostatní země to dělají normálně, jenom Maďaři to musí dělat prostě takhle, aby se odlišili. Radši mi dejte klobásu, jestli chcete něco maďarský. Klobása. Teď bych na tu klobásu měla hroznou chuť právě. A pak tak si kup. Jo, kup, kup. Kdybych byl aspoň nějaký normálnější vesnici s krámem. Běž, běž, utíkej. Co je tohle za krám zase? A jo. Tak to nestraším. Tady musí člověk to rychle zmáčnout ve správnou chvíli. Takže jo, 50 na 50. Jo. No a ty to bude takhle. Haha, ono se to teďko střídalo. Tak začal trefit tu první a pak už to bylo hned jasné, co bude potom, prostě na střídačku. No tak jsme zpátky, venku z hypnózy. Co to? Můj nos? To jako je normálně, že krvácím po hypnóze. No možná si jo, říkám, já nevím, já v hypnóze nebyla, tak nevím, jestli to se fakticky děje. Nebo ne, počkat, kamera je stále zapnutá a oni nikde. Co? Jo, že jsou, že je něco rozbitý, někde jsou nějaké instrukce. Pondělí 19.
tak se zdá, že tu příručku asi fakt potřebuju. To si nebudeme nic nalhávat, že to moc dobře nejde. Tady, kde pasme? No, teď jsem byla tady, jo? Jo. Kufírek. Už tam jsem. Tak doufám, že se v té příručce vyznám, protože jak já vím, moc jsem se prostě po třetího dílu v příručkách fantasmatu nevyznala. Jo, počkat, 19. Ježan, podívej, 19. není. A ta, až teďko tady bude pondělí 19. No jasně, že je rozbitá kamera, že instrukce jsou napsané na pondělí 19. Teda ne, že to máme upravit pondělí 19. Že ten papír prostě u pondělí 19. Ježišmarja. O, voko. A taky podivnost. No, snad nám ta kamera něco řekne, snad něco zaznamenala mezi tím, co jsme byli mimo. Já vím, že nás hypnotizoval ten Zachary, no. Ale jak my jsme byli v té hypnoze, tak on mezi tím unestupil někam do prčic, no právě. Začíná to dávat smysl, proč nás tam blb hypnotizuje. Aby se nás mohl zbavit. Ten krám šoupneme sem. Tak a pojď k notebooku hezky, co panem ukážeš. Cože, duchové mi ukazujou obrázek dveří, ale proč? No právě, to by mě taky zajímalo, protože jako jsem moc nevím. No. Jo, že ty dveře tam jako jsou, ale přitom tam nejsou. My je tam teda nemáme. Aha. Já hledám jako rozdíly, nebo co? No co by to ještě nechtělo? Dobře, takže Bysta měla mozek na všech fotkách, ale ne tady. To je co znamená. Šťastně motýla, bohužel jenom 2 ze 4. Říkám, jsem to v ten pátek bude velkolepý, a i kdyby ne, moje mletí to zachrání. Vždyť jsem přezoužila tolik videí, kde prostě to nic nebylo, jenom jsem chytře mluvila a vtipně zároveň. Tak říkám, že já nejsem zrovna ten typ člověka, co by nudně potřeboval, když nemusí tam dávat ty videa, aby je tam prostě měl. To mi zase bliká baterka, zblázním. Jak mám sakra takhle udělat 3,5 hodinový videa? No jo, foťák už slábne. Už to není, co to bývalo jako tenkrát na začátku. Ono už je to taky pár let, co ten foťák mám. A na technice každý rok znát víc než na člověku. To bylo jako všechno, jenom leštičky. Zase, že jo. My se tam musíme nějak dostat, ne? A jej! Odejď mě to tam posílat, co je? Od citron! Jo, to funguje na vyčištěn, to fakt jako je normální věc. 15.29, 45.30, jako já to krapítek teďko nějak nechápu, já si teďko připadám jako nevím u čeho. U nějaký šílen slovní mluvy v matice, úplně prostě taková ta bezmoc, panika, ježiš, já to nedám, já jsem úplně v prčicích prostě.
A tady to můžu přeskočit, to paní jaká jsem ní byla za domácí úkol, ježišmarja. Tam to jsem udělat musím, ale toto udělat nemusím. No tak zamyslet se. Já si tam teda dám 15. No, 15. Aha, tak to je jednoduchý. Ježišmarja, nevím, co jsem v tom hledala za věru. Aha, to je 20, ne 29. No jo, ale to musím držet najednou, to nemůžu tady jako to. Já myslím, že si tam odpočinula. No. Co? Takže 15.45. No, 15.45. Doufám, že jo, protože jinak já zase nevím, jak to má být za sebou. Co? Tak to bude 15.30. Protože jiná možnost už není. Co? Puh, tak to je nějaká kravina, fakt nechápu. No hlavně, že jsem tam tu 45 dávala, že jo? To je přece divný, ne? Zkoušet všechny možnosti, aby to nebyla ani jedna. To je prostě nějaký pochcání, co si budeme povídat. Už tam byla jedna chyba, říkal jsem, že to má své mouchy, že to má chyby, že to i vykopává. Teď momentálně ne, což je dobrý. Tak to můžeme být v pohodě, ale říkal jsem, že to má prostě mouchy, takže tady není nějak, tak se ani čemu divit. Hlavně to nějak dohrát a je jedno jak. A zase ještě ve mně to celkem. Bejvá bych to dala úplně v pohodě na parádu prostě. A ono mi to takhle zkazí jednoduchou minihru. Ach jo. No jo, to jsou ty Maďaři. Říkám, možná lepší by bylo to nechat úplně bejt. Ne jako já, že to mám nechat bejt, to ne, ale že to ty Maďaři měli nechat bejt. Prostě by hol byly jenom dva díly, no. Ale dobrý za to dva díly. A ne, že to bude mít hafo dílu a dobrý z toho jenom dva. Takže to, že jste teda potom natáčela trojku, čtyřku, pětku, šestku, tu to je asi desítka. To už nejde po sobě. A zaujalo mě nějak to téma, ta hypnóza, prostě takhle. Vyzkoušela jsem, líbilo se mi to, tak jsem to koupila, no. Nemůžu říct, že nevím, do čeho jsem šla. Já jsem náhodou věděla, do čeho jsem šla. Ale nevěděla jsem, že to nebude takhle fungovat, protože mě se prostě nikdy nestalo, aby to jako nefungovalo. Jo, jo, už jednoho kocoura, já ten vykopával furt, ale jako nikdy se mi nestalo, že by byla chyba v příručce. A ještě chyba v minihře, že vy to děláte správně a přitom vám to vůbec nic nedělá. Pic, pic. No tak dobře, pic, pic, takhle. Proto já už jsem si říkal, to má být zase všechno, nebo smeták. Nebo byl to smeták, já si teďko sama taky nejsem jistá. Jo, byl to kartáč. Kartáč, smeták, to máte jedno, to je pořád braš. Prej, braš nebo vlaš? Jo, vlaš, to už taky byl někdo z blbnej z pekárny. Jo, a co? Ještě bylo doučko z angličtiny. A pak blaš nebo vlaš? Ani jedno. Ještě taková blanč zrovna. Blanč, blanč, blanč. Co ty jménem tak pohrdám? To je spíš propláš. Ježišmarja. Už jsem myslel, že se pomalu pořádně zase nezasněju. No a co to tvoje prdlavková historika na začátku? To zase bylo. Já už si prostě nejsem jistá vůbec. Já se těch miniher už fakt jako bojím. Že prostě nefungují tak, jak by měl. No jas, počkat, co? Jakože tady mají být lebky, tady mají být srdce,
A tady mají být mostky, jestli to chápu, jestli je to zase v tutom pořadí. Počkejte. No to nám tady ale ne... Jo, vidím. Dole mají být srdce, ve prostřed mozky, nahoře lebky, tak takhle. No, zkusíme se s tím nějak poprat. No, tak takhle. A nebylo by to lepší jako jet spíš to? Já fakt jako nevím moc jak na to teda, čoveče. Já přemýšlím, jestli by bylo lepší jet od spoda nahoru. Nebo od zora dolů! Ježiš! Teda ne od zora dolů, od zhora dolů! Ježišmarja, už tady zase blekotám, dávám tam zase jiný písmena, že se toho začínám už koktat. Tak jo. Dejte mi chvilku. Já musím nějak přemýšlet. Já to teda myslím, že od spoda. Srdce, mozky, lebky. A motýl by teda měl být venku. Počkat, to je krvina. Od spoda to nepůjde, protože tam všichni si jedou. Tak to zkusíme ze zhora. Říkám, já na to zkusím nějak přijít prostě. Tak blbá snad nejsem, ne? No co pa blbá, ale šikovná. Teď se říká, můžeš být blbá, ale musíš si umět poradit. No já si teda zkusím poradit, ale... Ne. Tohle mi prostě nějak tento nejde. No, hele. A bych potřeboval ten druhý mozek nějak tam dostat. Jo, druhý mozek. Není libo třetí mozek. Ten by se možná taky hodil. No. Ups. Ježiš. Ne, říkám. Já se jak nechci zrovna jen tak odradit. No, jsem si to zase nějak... No, tady to můžu dělat pod dokola. Ale nechci odradit, ale... Mě totiž znervozňuje to blikání té baterky, abych prostě to nedělal na jednou konec videa. A v takových chvílích je nejhorší jako, aby člověk aspoň stačil dokončit větu. Protože já vím, že se mi jednou povedlo, teda spíš nepovedlo tu větu dokončit. A to je právě u mě, u takového člověka, co furt měl problém, aby nějak tak prostě zvolil a dokončil tu větu aspoň a přestal mluvit. A ježiš, tady to budou samý Maďarky, ty ženský, co zmizely a nikdy je nenašli. Co? Já vůbec nevím, co to je. Tak budu klikat, no. Což evidentně u těch her vůbec nefunguje, klikat. Vy klikáte a klikáte, vám to nebere vůbec nic. Šolarly. No, to je chápat. Living. Plane of the living. Plane of the living. Letadlo žijící, co? Tak to nepřekladí tak doslova, to bude zase, jo, jak to mám asi všechno zase bije, to bude zase nějaká metafora, nebo takový to, jak my máme panenku skákavá, nebo ješkují oči. Nebo asi takhle, my to máme, že je to jako hračka, oni mají like pie, že je to jako kus koláče. Asi jak sežrat kus koláče. Jo, sežrat, nic dobře. A sežrat je vtipnější, tak proč ne? Hypnoza. Prostím, už dost. Jo, Jasmine, teď to je nějaká ta kytka. Já myslím, že tady mám hledat mezi nima nějakou Jasmine, jako jméno. A pak počka, to asi ne, no taky že ne. Jo, butterflies. Ježišmarja.
A teď jsem to zase přehořela jak doslova. Máselná moucha, ale to je, že je to přece láška, ježišmarja. Aha, tak Jasmine není kytka. Je, počká, tak to bylo něco jiného. To byla... No, já myslela, že to byla ta Jasmine. Co je sakra Jasmine? Haló, dáminy, jaká z vás Jasmine, haha. Tak ty dělej, ty chujko zatracená. Zkuste říct se maďarsky. Prej, Levet a Zimmer, prej, to je jak, maďarsky? No, když to řeknou v maďarském seriálu, tak to určitě bude maďarsky. Lekrát mozek. A může tam i nějaký taky dát, aby se mi to líb hrálo. Tože byl mozek. Já jenom klikla. Blídy, krvácení, no to aspoň vím. Tak počkat, já jsem se poprvé hrozně divila. Proč tady všem teče krev z nosu? A to je z té hypnózy. Aha, takže poznáme, kde je zhypnotizovaný. To ten, komu teče krev z nosu. Zapnout světlo. Půjde asi. Pane se sami kraviny. Já jsem idiot. Hlavně, že je tam ta vypínačka. Tam ne vypínačka. Vypínač ten, ježiš, vypínačka. To je jako navigáčka. Místo navigace, prehledal jsem navigáčka. Ho. A je zhypnotizovaná, teče i krev z nosu, jak je jasný. A na co to má? A? Je to na tuto tady jak... No. No krdele, teď já jsem tvůj brácha, co ti ten blb nakecal? No jo, oni zhypnotizoval, oni nenakecal vůbec nic. A teď mi tady bodá nůžkama, protože to zase nefunguje tak, jak by mělo. To tady, že kolikrát neví, jestli se mu to pochcelo, nebo jestli to fakt tak má být. To bylo moc dobré, Faith. Teď pojď se mnou. Mám pro tebe práci. No a tam ta ženská, jak bys met? To je poznávací tamen, tak si to aspoň poznáš, chytře už jen. A vy, rozhodli jsme se, že se nebudete chodit, když mám pacienty. Co? To myslíš jako mě, jo? Yes. Aha, ano. Aha, to říkal ten ženský. Watch over Matthew until I get back. Sleduj Matthew a dokud se nevrátím, jako já... Yes. Se mám nechat tady hlídat tou ženskou? Moje milá hlídat, ale jsem Machálková? Říkám, že vypadá jak Leona Machálková, no to musíte říct, že jo, ne? Aha, vy tam nahoru nevidíte, ale vidíte sem zase, tak... To nemůžete říct, že ji nevidíte vůbec. Je tam další žena! Pomoc! Jsou pryč. Co? Ty, jak se teďko... Mrtví, jak to? Spíš zhypnotizovaný, nebo já nevím pořádně. Opust tohle místo! My jsme mrtví, ale ty stále můžeš zachránit! Madam, počkejte. No, hezky. A padáme odsaď. Možná ani vypadnou nestihneme. No, teď ti vede někam tam. No, musím ho zastavit. Já ti to řeknu, ale... Počkat. Tuto je hledačka, ti to říct můžu. On ji odvede někam do bažiny, co? A pak... Nepá, ona je zhypnotizovaná, ona o tom vůbec neví. Už tak co? A jo! Zase. A já vždycky myslím, že je to houba, ona je to přitom nějaká sádra. Ježišmarja. Sama jsem houba. No tak hele, příručko, řekni mi, jaký jsou to klíče. Živi. Trefa! A já už nás času, takže nazdar, uvidíme se zase příště.